Dámy a pánové, dobrý den, dovolte mi prosím, abych vás co nejsrdečněji přivítal na dalším bloku expertů. Já bych vlastně mohl prozradit, že když se zde objeví někdo z fakulty informatiky, tak s velkou pravděpodobností je to můj bývalý vyučující a nejinak je tomu u pana docenta Paly, který mě před nějakými, teď jsem to počítal, 10 lety nebo 9 lety učil a je mou milou povinností předat slovo člověku, který tady na Filozofické fakultě velmi dlouho působil a který vlastně svojí tvůrčí činností propojuje fakultu informatiky a právě Filozofickou fakultu, ať už jde o studijní obory, nebo jde o tu oblast vědeckého zájmu, nebo i o způsob práce a myšlení. Myslím si, že je krásnou ukázkou toho, jak to jazykovědné myšlení a informatické myšlení lze skloubit a propojit. A myslím si, že i to téma korpusové lingvistiky a počítačového zpracování přirozeného jazyka je vlastně velmi zajímavé a je to něco, čemu i my se na KISKu občas v nějaké přednášce věnujeme nebo dotkneme. Takže už nebudu déle zdržovat a dovolím si předat slovo. Prosím. Dobrý den. Moje jméno je Pala, já jsem z fakulty informatiky, jsem vedoucím centra zpracování přirozeného jazyka a je to skupina asi o 15 lidech, kde se věnujeme otázkám toho, jak se přirozený jazyk dá zpracovávat na počítačích, jaké nástroje k tomu jsou potřeba. Také bych se zmínil o tom, tedy co v tom centru vlastně, kde jsem zaměstnán, co tam vlastně děláme. Možná někteří z vás jsou z oboru plyn, takže pokud jste někdo z oboru plyn, tak víte, co centrum zpracování přirozeného jazyka je, protože moji kolegové mladší z centra tam učí. Nebo učí u vás na Filozofické fakultě na té specializaci plyn. Tak já se pokusím naznačit, o čem budu mluvit. Jednak teda nějaká trošku jakoby terminologie, to znamená, co je to matematická lingvistika, co je to počítačová lingvistika, co je to počítačové zpracování přirozeného jazyka, co je to jazykové inženýrství, co je to umělá inteligence, co je strojový překlad a případně, co je vyhledávání informací. Já tedy většinou u toho mám i anglické termíny, takže pokud by to někdo chtěl mít v tomto jazyce, tak není problém to doplnit ještě, pokud to někde není. Takže ještě vrátím. Vlastně to základní členění je tedy matematická lingvistika, počítačová lingvistika a počítačové zpracování přirozeného jazyka. Já půjdu dál. Kvantitativní lingvistika, jak už ten název říká, tam nám jde o zkoumání statistických vlastností jazykových jednotek. Ona se začala, nebo existuje už dlouho, ne až od 30. let minulého století, ale v té době se začala dělat víc. Jde tam o zkoumání frekvencí hlásek, znaků, slov. A ta kvantitativní lingvistika je taky spojena s teorií informace, jejímiž autory jsou Claude Shannon a Warren Weaver z roku, kteří se do toho, k tomu dostali v roce 48, teda 1948. A to znamená v době, kdy se začaly vlastně uplatňovat počítače a kdy se objevily první sálové počítače, velké počítače. V té teorii informace se studují parametry jako množství informace, entropie, redundance. Potom také ta kvantitativní a statistická lingvistika se hodně věnovala stylostatistice nebo tak jinými slovy spornému autorství. To byli pánové Herdan, Juhl, kteří se věnovali, se snažili pro některá literární díla rozhodovat nebo zjišťovat,
v případě, že o tom byly pochybnosti, kdo je autorem daného díla. U nás se takový výzkum konal, předpokládám, že to někteří z vás vědí, se konal ve vztahu k Máchovi. Taky se zkoumalo právě statisticky, jestli Mácha je autorem určitých literárních děl. Další potom taková oblast, ve které se uplatňuje kvantitativní lingvistika, je frekvenční slovník češtiny, to znamená slovník, ve kterém se uvádí, jak často se vyskytují některá slova nebo slovní spojení, případně jiné jazykové jevy. Ten frekvenční slovník, který vznikl v roce 1961 a byl dělán manuálně, to znamená, dělal se s rukama, kdežto v současné době frekvenční slovníky se dají vytvářet na počítačích celkem skoro bych řekl automaticky. Pár slov o strojovém překladu. Tady je potřeba říct, že strojový překlad je oblast, vlastně ve které, nebo díky které počítačová lingvistika vlastně začala. Ten Warren Weaver v roce 1947 napsal, že když vidí čínský text, takže to vlastně je text napsaný anglicky, jenom v jiném kódu. Myslím, že nemusím nějak zvlášť vysvětlovat, jak se mýlil. Prostě ty rozdíly mezi jazyky nejsou rozdíly v kódech. To jsou rozdíly ve strukturách. Ale jejich memorandum právě s tím Claudem Shannonem přispělo k tomu, že se začaly dělat zajímavé pokusy se strojovým překladem. Začalo to zhruba v roce 1950. Potom první takový velký experiment se dělal na Georgetown University ve Spojených státech. Byl tam člověk, který se jmenuje Peter Thoma, který se té oblasti věnuje i v současnosti. Oni překládali pravdu, noviny Pravda, z ruštiny do angličtiny. Byl to takový jako doslovný překlad, který nebyl příliš kvalitní. Ale tehdy panovalo ohromné nadšení z toho, že to vůbec jde. Ti Američani používali počítače, sálové počítače IBM. Jejich konkurenty byli Rusové v té době. Bylo tam několik, vlastně dvě hlavní skupiny. Jedna byla v Petěrburgu, to byl N.D. Andrejev, který vlastně byl jeden z prvních, kteří začali dělat statistickou lingvistiku ve vztahu ke strojovému překladu. A potom lidé z Moskvy, Olga Kulagina, Jurij Rozencvik, Igor Melčuk, ti dělali francouzštinu a ruštinu. Pokud někdo čte rusky, nebo teda má vztah třeba k časopisu, jako je Vaprosy jazykoznání, tak v tom časopise se ty informace o těch výsledcích strojového překladu v Moskvě dají najít. U nás začaly práce na strojovém překladu v roce kolem roku 1958, 57, 58, 59. Vlastně Bohumil Palek, který je zaměstnán na Karlově univerzitě, byl aspirantem N.D. Andrejeva a ten přinesl vlastně ty informace o strojovém překladu k nám a vlastně spolu s Pavlem Novákem a s Petrem Zgalem vznikl seminář strojového překladu na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy a měl jsem tu šanci nebo tu možnost v roce 59 se do toho semináře dostat a vlastně zažil jsem základy strojového překladu u nás. Také jsem v té oblasti psal diplomovou práci. U nás potom, když bych to na to chtěl navázat, tak u nás to pokračovalo dál. Tam potom byla vlastně skupina na Filozofické fakultě
Univerzity Karlovy, ale prostě v souvislosti s politickými událostmi došlo k tomu, že ta skupina se rozštěpila a že vlastně docent Skal a ještě někteří další lidé byli vlastně z filozofické fakulty vyhnáni, aby byly tam podobné situace jako třeba u nás, jako tady v Brně s Olegem Susem, kde prostě ten tehdejší děkan vyhrožoval docentovi Skalovi, že když přijde na filozofickou fakultu, že ho nechá zavřít. Takže vlastně část tady té skupiny toho semináře strojového překladu se potom přesunula na matematicko-fyzikální fakultu a vytvořila tam potom jako samostatnou skupinu. A taková skupina, která se jmenuje UFAL, to znamená Ústav formálně aplikované lingvistiky, ta na MatFyzu existuje stále. A je to také vlastně nejsilnější skupina v oblasti počítačového zpracování přirozeného jazyka u nás. Nebo nejpočetnější. Ve Spojených státech se v roce 66 objevila zpráva ALPAC, která obsahovala ve vztahu k strojovému překladu negativní hodnocení. Ono ve Spojených státech se díky tomu prvotnímu nadšení do toho investovalo hodně peněz, a to jako hodně, to znamená miliony dolarů. A ta zpráva ALPAC ale hodnotila to úsilí, které v závislosti na těch investovaných penězích se vykonalo nebo se konalo. A ta zpráva, ten ALPAC, to byla taková komise, vlastně zkonstatovala, že na ty investované peníze ty výsledky jsou slabé. No, ale ono to běželo dál svou cestou a vlastně na strojovém překladu se pracovalo nejenom ve Spojených státech, kde teda byla taková jako negativní vlna, ale i také ve Spojeném království, ve Francii, potom později v Japonsku a dokonce potom vznikl v souvislosti se vznikem Evropské unie vznikl projekt Eurotra, který kladl za cíl udělat strojový překlad pro všechny jazyky tehdejší, jestli se nemýlím, že tak mi opravte, 15 členné Evropské unie, tehdy byla Evropská unie menší než jde. Ale v oblasti Evropské unie se pozornost strojovému překladu věnuje extrémně, protože pokud někdo má zkušenosti s Bruselem a s tím, s tou byrokracií, která tam panuje, tak si můžete představit, kolik peněz stojí překlady mezi jednotlivými jazyky Evropské unie. A že jich není úplně málo, myslím, že teď jich je 28, jestli se nepletu, když tak mě opravte. No, já bych se teď ještě vrátil k algebraické lingvistice a trošku bych tady vlastně upozornil na vztahy, řekněme, k lingvistickému výzkumu, konkrétně ke strukturalismu. Tak jistě víte, že strukturalismu existují minimálně tři větve, a tak když bych začal strukturalismem pražským, tak ten byl spojen s jmény jako Roman Jakobson, Josef Vachek, Bohuslav Havránek, Vilém Mathesius, Sergej Karcevský a také Jan Firbas. Jenom tak pro zajímavost, nevím, jestli to víte, tady, ne v této budově, ale v té, která je vedle, která sousedí vedle s touto budovou, Roman Jakobson bydlel. On pracoval v 30. letech na Masarykově univerzitě. A je škoda, že po těch změnách, které tady jsou, které tady probíhají na filozofické fakultě, vlastně tady není muzeum Romana Jakobsona. Fakulta by si to zasloužila. Další tedy vlastně větví strukturalismu byl americký strukturalismus, to jsou jména jako
Harris, Bloomfield, Rural Wells, také tehdy byla vyvinuta složková analýza. Ten americký strukturalismus byl zajímavý tím, že se hodně učil nebo se hodně vypracoval na indiánských jazycích, které tedy ve Spojených státech jako nejenom existovaly, ale stále existují. Pak byl dánský strukturalismus, který byl spojen s jmény Hjelmslev, Uldal, měl název nebo byl charakterizován termínem glosematika. Taky v 50. letech. Ten se ale zas nějak tak jako hodně široce neprosadil. Kdo, prosím vás, z vás, teď se zeptám, co tady sedíte, nezná jméno Noam Chomsky? Ruku nahoru. Kdo neví, kdo je Noam Chomsky? A to je docela dost. To jsem čekal, že na filozofické fakultě by to jméno mohlo být obecně známo. Noam Chomsky je osoba, která stále žije, je zajímavá osoba. On vlastně dělal jednu zajímavou věc, jednu důležitou věc. On vlastně dělal to, o čem strukturalisté neustále mluvili, diskutovali. A on vlastně udělal to, že zatímco strukturalisté mluvili o struktuře jazyka, o struktuře věd, prostě o strukturaci jazykových jednotek, tak on udělal to, že našel nebo vynalezl, případně sám sformuloval matematické nástroje pro propis jazykových struktur. Takže vlastně on je autorem tedy knihy Syntaktické struktury z roku 1964. Kdo ji měl v ruce? Z vás. Ráda, jeden, to je hezký. To je málo. To by si měl každý lingvista, každý filolog by si tuto knižku měl přečíst. Tak on vlastně způsobil, nebo přispěl k tomu, nebo sám vlastně definoval takzvané formální jazyky a také takzvané formální gramatiky. To znamená, ty formální gramatika je matematický systém, který má zajímavé vlastnosti. Jedna z vlastností té formální gramatiky je ta, že se dá použít jako generátor věd přirozeného jazyka, anebo, což je opačný proces, jako rozpoznávač, jako rekognoskativní procedura. A tady vlastně vznikly, nebo byly do jisté míry položeny základy nebo vztahy k počítačové lingvistice, protože když se ukázalo, že formální gramatiky jsou nástroje, které se dají naprogramovat, tak vlastně došlo k tomu, že lidé začali psát gramatiky pro jednotlivé jazyky, primárně pro angličtinu, a začali je také testovat. To znamená, že když napíšu nějakou gramatiku, což je vlastně konečný soubor pravidel, tak já mohu tu gramatiku naprogramovat, já ji mohu dostat do počítače a mohu ji spustit a nechat ji generovat, třeba když to je pro češtinu ta pravidla, která v té gramatice jsou, tak české věty. A podle toho, jaké věty mi z toho lezou, se mohu ověřovat, mohu verifikovat, jak dobrá ta gramatika je. Čili v tomto směru, a to bych chtěl upozornit, nebo to bych chtěl zvlášť zdůraznit, je tady velice velký rozdíl mezi klasickými gramatikami, mezi standardními, řekněme, gramatikami, které znáte, takové třeba, když budu mluvit o češtině, tak třeba jako novočeská skladba od Schmilauera, nebo Bauer Greppel, nebo Karlík Greppel. Tyto gramatiky, které jsou psány normální češtinou nebo nějakým přirozeným jazykem, to si můžete přečíst, můžete se na to podívat, můžete si to prohlížet, jak dlouho chcete, ale žádnou verifikaci na tom nemůžete udělat. Prostě já můžu říct, že se mně novočeská skladba Vladimíra Špilaura zdá lepší než Karlík Greppel v těch a v těch bodech.
To můžu, ale víc ne. Protože nemám na to žádné prostředky. Takže v tom je vlastně tady ten, jak si bych řekl, bod obratu, který vlastně přišel se jménem Noama Chomského. Já vás můžu potěšit, možná, že vás to potěší, že formální gramatiky a automaty je předmět na fakultě informatiky, na kterém hoří nejvíc studentů. Ale oni ví o těch formálních gramatikách, o těch formálních jazycích 10x víc než vy. Takže myslím, že byste jí mohli i závidět. Ještě bych tady, mám tady jeden řádek, kde jsou dvě česká jména. Jedno jméno je Karel Čulík, to byl velmi dobrý český matematik, který dokonce byl recenzentem některých publikací Noama Chomského a musím říct, že se o Chomském vyjadřoval dost, když to řeknu jemně, tak opatrně, protože říkal o něm, použiju anglický termín, že he is a sloppy mathematician, že není dobrý matematik. A druhý potom odborník, vynikající profesor Miroslav Novotný, který také pracoval nejprve na Přírodovědecké fakultě na katedře matematiky. Byl to jeden z lidí, kteří nesouhlasili taky jenom na okraj zase se vstupem vojsk a díky tomu byl v podstatě musel odejít z Přírodovědecké fakulty. Ale profesor Novotný se věnoval víc jako svému vlastnímu směru té algebraické lingvistiky, kde prostě hledal matematické prostředky pro popis přirozeného jazyka. A čili, když bych to zkusil trochu zhrnout, tak bych řekl, že vlastně jde o využití matematických struktur pro popis jazyka. A mezi ty matematické struktury patří také termín algoritmus. Co je to algoritmus? Mě to někdo? Tak rád bych to někdo slyšel. No, algoritmus je posloupnost nějakých příkazů, jejichž vykonání vede k nějakému cíli, vede k nějakému výsledku, kde potom můžeme zjišťovat, jestli ten výsledek je ve shodě s tím, co jsme v tom algoritmu popsali. Čili vlastně ukazuje se, že struktury přirozeného jazyka se dají popisovat algoritmicky pomocí a že ty algoritmy jsou programovatelné. Čili tam se právě začíná stýkat přirozený jazyk s počítačem. Já se k tomu ještě dostanu. Také se o tom mluví, nebo také se používá termín kvalitativní matematika, protože u těch formálních systémů, jako jsou generativní gramatiky, nebo formální gramatiky a formální automaty, tam se nepočítají žádná konkrétní číslice, se tam nepoužívají. To jsou symbolické systémy, které prostě tak, jak jsou vybudovány, umožňují zachytit strukturu některých částí přirozeného jazyka. Ono se to potom vyvinulo dál v takzvané generativní gramatiky, protože se ukázalo, že ty generativní gramatiky se dají testovat. Potom se ukázalo, že na ty výchozí generativní gramatiky, takzvané nekontextové, se nehodí nebo nejsou dostačující pro popis přirozených jazyků jako angličtiny nebo češtiny třeba. Takže Chomský navrhl rozšířit ty generativní gramatiky o takzvaná transformační pravidla, zesílit ty formální gramatiky. A ty se potom začaly také testovat, začala se do nich vkládat, zasazovat semantika. To měli na svědomí pánové Katz a Fodor, kteří napsali práci The Structure of a Semantic Theory. A v roce 63 a snažili se prostě dostat do těch generativních gramatik semantiku. Protože
jestliže máte formální teorii, která prostě třeba ten, ta formální gramatika, to je formální teorie. Tam si musíte, když chcete vědět, co tam, co v té formální gramatice znamená, musíte mít nějakou interpretaci. A tady právě se začalo potom uvažovat o semantice, protože kritici Čomského říkali, že není všechno syntax, ale že vlastně přirozený jazyk je nástroj, který slouží ke komunikaci mezi lidmi. A tudíž, že hlavním prvkem v tom je, je význam. No a ještě bych tady zmínil jméno Charlesa Fillmora, který letos zemřel, který napsal práci The Case for Case, a ten také se velmi podílel na tom, že se ty generativní gramatiky staly semantičtější. Charles Fillmore je také spojen, je autorem teorie, nebo já bych řekl, ona je to spíš lexikální databáze, která se jmenuje FrameNet, která pracuje s takzvanými rámci, s frames, kde ty rámce vlastně popisují nějakým způsobem semantickou strukturu sloves a potom také dalších slov jiných, i než, než sloves, třeba substantiv, prakticky všech plnovýznamových výrazů. No, teď bych trošku přepnul a začal, trošku bych zkusil říct pár slov o přirozeném jazyku a počítači. Tak myslím si, že nemusím nějak zvlášť zdůrazňovat, nebo že to je celkem banální konstatování, že přirozený jazyk hraje fundamentální, hraje výsadní roli v komunikaci mezi lidmi. A jazykové chování je jedním z fundamentálních aspektů lidského chování. Je to podstatná složka našeho života, je to hlavní nástroj komunikace, a jak teď v jedné své nové práci Chomsky to dovozuje, je to i nástroj myšlení. To znamená, ono v té oblasti, jak myslíme a jak pracujeme s jazykem, v tom výzkumu, který se toho týká, není vůbec jasno. Ani neurofyziologické výzkumy nám neodpovídají na tyto otázky. A Chomsky se tomu trochu věnoval v poslední době a jeho názor je, ať už s ním souhlasíme nebo ne, je, že vlastně přirozený jazyk je ten jazyk, kterým také myslíme. Že, není, že nejsou nějaké, třeba, že bychom měli něco jako mentální jazyk, ve kterém by se odehrávaly mentální operace. Ale že prostě to myšlení se odehrává i v přirozeném jazyce. Přirozený jazyk nám umožňuje zachycovat své znalosti, je také východiskem pro umělé nebo formální jazyky, to znamená, to jsou ty jazyky, o kterých jsem se zmiňoval před chvílí. A důležitá věc je, že přirozený jazyk nebo texty v přirozeném jazyce představují paměť lidstva, to znamená předávání znalostí z generace na generaci. A navíc ještě přirozený jazyk je také východiskem pro vědecké poznání světa, protože v přirozeném jazyce si definujeme pojmy, nebo na základě výrazu přirozeného jazyka si definujeme pojmy a podle toho, jak si ty pojmy definujeme, tak podle toho potom můžeme analyzovat svět. Můžeme vědět, co je třeba, co jsou nějaké důležité celky, co jsou jejich části, jaké mají vztahy. Můžeme zkoumat konceptuální struktury, věnovat se konceptualizaci a věcem tohoto typu. Tak, myslím si, že nemusím nějak zase zvlášť zdůrazňovat, že přirozený jazyk se studuje a zkoumá interdisciplinárně. Čili to znamená, je to záležitost více disciplín. A když se mě zeptáte, nebo když bych měl říct, v kterých disciplinách se s přirozeným jazykem pracuje, tak určitě tedy, jak je tady vidět, v lingvistice, a to jak v tradiční, tak v strukturní, tak v matematické, v psychologii a v psycholingvistice,
ve filozofii a logice, kde nás zajímají vztahy k univerzu promluvy. A vlastně takovým počátkem, jak už teda jsem to naznačil, byla ta 50. léta minulého století. Objevily se pojmy, už jsem taky na to ťukl, jako algoritmus, datové struktury, teorie o jazyce v podobě algoritmu, formální popis přirozeného jazyka. Abych uvedl příklad, tak představte si, že za vámi přijde někdo z Microsoftu, jo, a řekne vám, když mi napíšete program, který bude umět skloňovat substantiva v češtině a časovat slovesa v češtině, tak vám zaplatím $100,000. Jak byste takovou teorii, která by tohle umožňovala, to znamená ohýbat a časovat na počítači, jak byste s tím dělali? To jsou peníze, které leží na zemi. To stačí jenom zvednout. Ale potřebujete k tomu formální morfologii. To znamená, potřebujete teorii o českém skloňování a časování, která vám to umožní naprogramovat. Takže třeba na fakultě informatiky v centru máme program, který se jmenuje Majka, a je to program, který automaticky, který umí rozpoznávat libovolná slova česká a umí je také generovat. Čili a umí také k těm daným výrazům nacházet takzvané základní tvary. A zase, kdybyste se mě ptali, k čemu je to dobré, tak můžu říct, že například firma Seznam, znáte firmu Seznam, portál Seznam používá ten náš nástroj ve svém vyhledávacím stroji pro rychlejší vyhledávání. Protože oni potřebují takové docela jednoduché věci, oni potřebují třeba vědět, když vyhledávají něco, že muž a mužem, že spolu souvisí, že to nejsou dvě různé věci. Nebo že učitel a učitelka zase mají spolu, jsou vázány nějakým zajímavým vztahem. Takže to se potom, tyhle věci děláme a tak to potom vzniká formální popis přirozeného jazyka. Důležitá věc je tedy ta, že jsou tu jak vztahy ke kognitivní vědě a také k umělé inteligenci. Co je to umělá inteligence? Co to je? Co si pod tím představujete? To je trochu úzké. Je to, z části to tak je. Souhlasím. Ale chtělo by to lepší, trošku širší trošku formulace. No, hodně lidí, a já nevím, jak je to na fakultě, na filozofické fakultě, ale setkávám se s tím i na informatice, je přesvědčeno, že umělá inteligence je nějaká superbytost, která prostě je silnější než Bůh, která prostě je všemocná, všemohoucí, která všechno dokáže, všechno dovede, všechno zařídí. Tak prosím, to je kravina. To není pravda. Ale když se podíváte do katalogu fakulty informatiky, tak uvidíte, že tam je úvod do umělé inteligence, je tam předmět, a dokonce ještě další předměty, které jsou s tím spojeny, a tam se můžete dozvědět, že vlastně v oblasti umělé inteligence jde, tak jak jste to naznačila, jde vlastně o modelování základních funkcí lidského mozku na počítači. No a protože přirozený jazyk je nepochybně jednou ze základních funkcí lidského mozku, ano? Prosím? Můžete simulovat včelu, ale ten lidský mozek je zajímavější. Tak dokonce existuje jedna oblast v umělé inteligenci, která se zabývá takzvanými swarms, to znamená, jak se jmenuje ty skupiny, co v tom roje,
Ano, tak zkoumá chování rojů. Takže to je třeba jedna z oblastí, kam to spadá. Ale tady v naší oblasti, když se jedná o ten přirozený jazyk, tak tam nás zajímají věci, které jsou spojené s přirozeným jazykem. To znamená například, v této souvislosti můžeme říct, že do umělé inteligence je zcela určitě, nebo patří, nebo s ní souvisí strojový překlad. Protože zase překládání z jednoho jazyka do druhého je funkce lidského mozku a my chceme, aby to dělal počítač. Ještě která ten vztah ke kognitivní vědě, tam bych upozornil na jednu věc, že se vám může stát, kdybyste přišli do Spojených států na některé univerzity a budete hledat, že byste chtěli studovat třeba lingvistiku, tak to tam vůbec nenajdete. Nevím, jestli jste se někdo s tím setkal. Ale najdete tam kognitivní vědu a ta kognitivní věda zahrnuje lingvistiku, psycholingvistiku, filozofii, logiku a tak dále. Čili oni mají některých lidí jiná členění těch disciplín, než máme my, ale v podstatě jde o, se zabývají o stejnými věcmi. No, ještě teď se pokusím dostat, doufám, že se dostanu k jazykovému inženýrství. Tak to je oblast, ve které se využívá znalostí získaných třeba v lingvistice a na základě těch znalostí se vytvoří nějaké počítačové nástroje, které potom mohou sloužit pro práci přirozeným jazykem na počítači. Ta potřeba je celkem zřejmá, protože komunikace mezi lidmi nebo mezi člověkem a počítačem je v současné době, aspoň tak, jak to v dané chvíli existuje, tak je jednocestná. To znamená, já nemůžu přijít ráno, otevřít si tohle, spustit si ten notebook a říct mu, ahoj, jak se máš? Co budeme dnes dělat? To nemám šanci. To prostě s počítačem si nepopovídám. Čili tak. Ale když chci na počítači něco dělat, tak musím znát operační systém počítače. To znamená, musíte znát ty zatracené Windowsy, o kterých se všude dočtete, že jsou intuitivní, že jsou chytré, že prostě vám dělají, co vám na očích vidí, což není pravda, samozřejmě. Jsou to nástroje, které, pokud chcete s nimi něco dělat, musíte je ovládat. Musíte vědět, na co máte klikat, musíte vědět nějaké boxy, sahat. Pokud to nevíte, tak na to nic neuděláte. A přitom, jak jistě dobře víte, tady tyhle nástroje často žijí svým vlastním životem, protože třeba když chcete něco zarovnávat, nějaký text, který píšete, tak ono vám to začne dělat, co samo chce a nedělá to, co vy byste chtěli. A neexistuje žádný způsob zatím prostě říct tomu počítači normálním jednoduché češtině, udělej toto, abych to nemusel klapat na klávesnici. A čili toto všechno souvisí s tím, jaké operační systémy v současnosti na počítači, které máme, existují. A že se v té věci jako zuřivě pracuje, že se ty firmy, které vyrábějí počítače, snaží nějak ty operační systémy vylepšit, to je jistě pravda. A také, až se to podaří, tak se to velice projeví na trhu počítačů. Čili jinými slovy, požadavek je, aby to rozhraní mezi člověkem a počítačem bylo komunikačně bohatší a aby bylo inteligentnější. To znamená, aby opravdu ten počítač byl schopen rozpoznávat, třeba když mu řeknu, já mám hlad, tak když budu chtít po něm, aby porozuměl významu této věty, tak budou problémy. Protože on bude mít problém zjistit, co to znamená já. Jo. A musí taky být schopen rozpoznat, co to znamená mám hlad.
Jak byste charakterizovali výraz mám hlad? Co to znamená? Co to označuje? Když mám hlad, tak to nejsou ještě emoce, já myslím. No tak dobře, tak co je to jídlo? Jak se dá popsat význam výrazu jídlo? No, jedna možnost to určitě je, jo, ale třeba u toho mám hlad, obvykle, aspoň v logické semantice se s ním tak pracuje, se takovýhle výraz pokládá za označení vlastnosti. A když já mám hlad, co označuje výraz já? Co označuje výraz já? Která to říká. Ale jak ten můj notebook pozná, že když já řeknu, já mám hlad, že to znamená Karel Pala, 27.10., já nevím, kolik je hodin teďka, prostě 17.15 má hlad. Jak to můj počítač pozná? Neumí. Nejde to. Čili to znamená, že vlastně my nemáme modely, formální modely, které by nám umožňovaly tohle toto vložit do těch počítačů a potom s použitím těchto modelů vlastně s tím počítačem nějakým způsobem zajímavějším a chytřejším komunikovat. Jeden pokus bych mohl zmínit, objevil se svého času operační systém Merlin, který byl postavený na přirozeném jazyce a umožňoval také hlasové ovládání. Ale zatím se ten Merlin nějak zvláštně prosadil. Takže když teda vlastně se už pohybujeme v oblasti, řekněme, jazykového inženýrství, tak bych se zmínil o jazykových softwarových aplikacích v oblasti přirozeného jazyka. Jistě znáte korektory překlepů. Předpokládám, že je všichni používáte. To jsou ty programy, které vám do těch vašich textů dělají takové červené čáry. Potrhávají vám červeně. To je korektor překlepů. Potom existují korektory gramatické a korektory stylistické. V kterém programu, který se tady běžně používá, myslím třeba v České republice, v kterém programu se existuje nebo můžete pracovat s gramatickým korektorem? Ve Wordu, ale co ten gramatický korektor umí? Co to dělá? A co je to dobré? No, dobře víte, že třeba když normálně píšu, tak běžně děláme v normálním psaní děláme chyby. Třeba interpunkční chyby. Čárky s čárkami má problém každý. A nebo třeba lidé dělají chyby v takzvaných valencích, to znamená ve shodě mezi některými jazykovými výrazy, třeba chytrá student. Tak když napíšu chytrá student, tak bych si přál a ten současný gramatický korektor, který je ve Wordu, ten to dovede odhadit. Ale zatím je pravda, protože to také něco kolem toho děláme v centru, je pravda, že pokrytí těchto nástrojů je nízké. To znamená, ten třeba gramatický korektor dovede ze 100% případů, kde jsou nějaké chyby, zachytit jenom necelých 40%. Čili to znamená, že on nechává na vás, co abyste nakonec si rozhodli, co s tím vlastně uděláte. No, ještě je druhý korektor gramatický, který existuje a dal se svého času koupit, ten se jmenoval Grammaticon. Je to firma Ingea v Brně, která ho vyrobila, ale ten bych vám nedoporučoval, protože se dopouští
chyb, kterým se říká falešné hlášky. Znamená, on vám něco označí jako chybu a ona to chyba není. Takže potom na takový nástroj se spolehat není moc šťastné. No. Další programové nástroje nebo softwarové nástroje jsou morfologické analýzy, analyzátory, to už jsem se zmínil, různé prohlížeče, editory, různé strojově čitelné slovníky, dialogové a dotazovací systémy. A je tady potom také jsou tady vztahy k umělé inteligenci. Kdo z vás si hrál s Elizou? Ta je volně dostupná, česká Eliza. To je program, s kterým si můžete povídat v češtině. A víte, slyšeli jste někdo o Lebner's Prize, Lebnerově ceně? Můžete vyhrát 10 000 dolarů. To je soutěž, myslím, že teďka probíhala právě v říjnu, celosvětová soutěž, kde lidé přihlašují právě programy toho typu, jako je Eliza, to znamená programy, kde můžeme jakoby komunikovat s počítačem a tu komunikaci posuzuje nějaká porota, která, když dospěje k závěru, že ta komunikace je přirozená, tak může říct, že ten daný program prošel Turingovým testem. No. Tady teď máme strojový překlad, to už jsem o tom něco říkal. Zmínil bych se o zpracování mluvené řeči. To je také jedna oblast, který se pracuje počítačově s přirozeným jazykem a jde tam primárně o dva typy programů. Jeden program se jmenuje, co jsou systémy TTS, Text to Speech System, to znamená systémy, které jdou od textu mluvené řeči. A další potom jsou diktovací stroje. Můžete si koupit v České republice systém Dictate 4 nebo víc ještě od firmy Newton Technologies asi za 7 nebo 8 tisíc. A má to celkem rozumnou úspěšnost, 90% asi. Řada lidí to používá, používá se to na soudech, v parlamentu nebo lékaři někteří. No, tady to nebudu probírat detailně, ale zmínil bych jenom to, co tady mám pod položkou semantický web. Tady jde o to, že web jako takový nebo vyhledávání na webu a pomocí Google je omezené. A je omezené v tom, že když budu chtít nějaké zajímavé souvislosti, tak prostě to v tom na tom internetu nenajdu. Když budu třeba se chtít zeptat na mám pes a teď se budu chtít ptát na všechny typy jezevčíků, tak musím prostě opravdu hledat. Ten nástroj není tak chytrý, aby mi to umožnil. A čili dělají se pokusy vybavit web semantickými metadaty. To znamená popsat významy výrazu, které se tam používají. Doplňuje se to o ontologie a konceptuální systémy a umožňuje to potom dělat extrakce informací z různých domén. To je dneska mezi firmami docela zajímavá oblast. No, takže teď už tady mám počítačovou lingvistiku v Československu a v České republice, ale do toho se pouštět nebudu. Spíš bych teda se zeptal, jestli máte nějaké otázky. Chce někdo mikrofon? Jestli ne, tak já bych ještě asi 3 nebo 4 věci doplnil. Já bych si dovolil upozornit, že to, co se dělá kolem počítačového zpracování přirozeného jazyka na fakultě informatiky,
se týká ještě dalších věcí, o kterých jsem nemluvil. To znamená, děláme věci, které se týkají morfologické analýzy, syntaktické analýzy, semantické analýzy. Děláme věci, které se týkají korpusu. Pokud jde o korpusy a zpracování korpusů, a tak pracujeme s velmi velkými daty, to znamená třeba máme anglický korpus, který má 70 miliard slov, slovních výskytů, a máme nástroje, které se používají na celém světě. Takže pokud byste chtěli se v tomto směru inspirovat, tak si dovolím prostě doporučuji podívat se na stránky centra, NLP centra na fakultě informatiky. Dobrá otázka, ale myslím si, že to je otázka spíš pro Noama Chomského. Tak já... No, ona, já můžu vám doporučit jenom to, že během nějaké nemodlové doby vyjde ta práce Chomského knižně. Takže když tak potom je možné se na to podívat. Jo, ještě jednu drobnost. Prosím vás, kdo z vás zná jazykovou příručku? Sakra, to je v háji teda. To jste teda filologové? Tak prosím vás, tohle je program, který v podstatě, to je také jedna z aplikací softwarových, které se týkají přirozeného jazyka, který vznikl ve spolupráci Fakulty informatiky a Ústavu českého jazyka. A je to program, který v podstatě představuje elektronická pravidla českého pravopisu a obsahuje dvě části. Má slovníkovou část, tady v té slovníkové části je asi 100 000 výrazů českých, kde můžeme mít pochybnosti o tom, jak se píší. A potom má výkladovou část, kde se můžeme poučit o tom, jak se postupuje třeba při psaní při interpunkci. Když chci vědět všechno o interpunkci, tak si kliknu tady a najdu si, co potřebuji. Ještě jenom pro zajímavost, tady je vidět, jak ta jazyková příručka je navštěvována, a proto mě celkem zaráží, že tak málo z vás je schopno na to zareagovat, na tu moji otázku, že o tom netušíte, že to existuje, protože to, když se na to podíváte na tabulky, tak vyčtete, že denně tu příručku používá 40 000 lidí v téhle zemi. A používají to ministerstva, školy, vysoké školy, národní školy. Prostě tohle nevědět nebo to neznat je podle mého názoru trošku frustrující. Ano. Tak já bych na to se dal odpovědět tak, že o změnách v českém pravopise se v současné době moc nemluví. A tady, v té příručce, se opravdu můžete dozvědět jenom, jak se některá slova píší, případně se můžete dozvědět třeba, co platí o psání čárek. Ale nějaká, jak třeba psání čárek se asi v současné době měnit nebude. Dokonce ani tvrdé a měkké Y se nebude měnit. Podívejte se, to by znamenalo, že byste chtěl, aby Ústav pro jazyk český byl
úřad, který by tohle rozhodoval. Jestli se něčemu Ústav pro jazyk český brání, tak je to tohle. Prostě oni jsou liberální, oni nechtějí nic rozhodovat. Oni, my to děláme tak, když to chceme si ověřit, tak používáme korpusy. Máme třeba český 5miliardový korpus tady na fakultě informatiky. A když nevíme, jak se co chová, tak se podíváme do toho korpusu a z toho děláme nějaké závěry. Tak, ale třeba Ústav pro jazyk český žádný svůj korpus nemá. On používá korpusu, které vyrábí někdo jiný, které vyrábí Ústav českého národního korpusu. A ty tam nejsou stejné organizace. Už vás nebudu zdržovat, už mi nechcete poslouchat. Tak děkuji za pozornost.